Čau, já jsem Terka a vítám vás u dnešního videa. Dneska si tady spolu zkusíme no makeup makeup, což je něco, co je mnohem náročnější než nějaký kouřovky. To mi věřte. Protože vytvořit iluzi toho, že vlastně nemáte téměř nic na pleti, je neskutečně náročný, ale opravdu neskutečně. A o to víc je to těžší, když třeba vám chybí obočí jako mě, takže si něco takového musíte dokreslovat, že jo? Bude to veliká challenge, ale velice ráda se do ní pustím. Připravte si náčiní, jdeme na to. Jako první důležitý připravit si pleť, nacucat ji hydratací a pořádně ji rozsvítit. Zkrátka skincare je základní klíč k tomu, aby vlastně celkový výsledek vypadal nádherně. Jako první tedy použiju toto sérum s vitaminem C, který pomůže právě tu pleť pěkně projasnit. Tohle to doporučuji používat každý den. Ráno nebo večer. I když radši ráno a večer používejte niacinamid. Ono by se to nějak nemělo křížit právě. Jako další hydratace samozřejmě, která je extrémně důležitá, zvlášť pokud máte suší pleť a stárnete. Použiju od The Ordinary Natural Moisturizing, což je naprosto úchvatný krém. Ale nemá na ceramidin, ale ten tady bohužel teďko nemám, ten si musím koupit. Fakt se to nebojte pořádně nacucat tu pleť. Ona vám to vrátí, nebojte. Taky samozřejmě nezapomeňte hydratovat rty. Je to sice taková jako sleeping mask, ale já to používám přes den. Použiju Soft Glam Filter Fluid, což je vlastně takový tónující, no řekla bych make-up, takový hodně jemný make-up, který fakt jako tónuje, projasňuje, což právě je důležitý a je ideální na takový toto přirozený líčení, ale můžete ho použít i pod make-up, jo, jako takový základ na to projasní, takže už fakt jako záleží na vás, jak to využijete. Já to teďko použiju místo make-upu. A začnu jemně zapracovávat. Takže můžete už vidět, jak mi lehce právě tónuje tu pleť. Je to super, hlavně pro ty, co nestíhají a potřebují něco honem na projasnění. Mám suchou pleť, potřebuju rozsvítit, jo, nestíhám, nemám čas. Ideální pro matky, samozřejmě, co vám budu. No hele, a bum, bum, tady to miluju. Tady ten skin glass efekt, to je úplně, Ten les krásně odvede pozornost od šupinek, případně může lehce opticky zakrýt třeba červenání, ale jako lehce, jo, bavíme se tady fakt jako spíš o optickém klamu, ale tím, jak se to právě to místo taky jako hezky prosvítí, tak si můžete všimnout, že už teď to není tolik nápadný. Určitě není vhodný pro ty, co mají akné, čili prostě pupínky, hrbolky na pleti a chtějí to zakrývat, chtějí to zakamuflovat, tak na to bacha, protože lesk na sebe upozorňuje. Ten no makeup makeup se tvoří opravdu s nás, pokud nemáte na pleti téměř žádné nedostatky, máte obočí, jo, tak je to takový všechno jako mnohem snažší, ale když se potýkáte s minimem obočí, s pupínkama, s červenáním, tak je to náročnější a dá to mnohem víc práce. Takže, nebo pokud to samozřejmě chcete zakrývat, jo, zase záleží. Mám pupínky, ale nevadí mi, když jsou vidět. Takže to je zase něco jiného. Tady se bavíme fakt o tom zakrytí a o tom efektu, že vlastně téměř na té pleti nic nemám. A kolikrát se během toho líčení může použít mnohem víc produktu, než třeba při nějakým, já nevím, full face glam líčení, jako jo, ono se to nezdá. Pod oči, abych je měla pěkně projasněné a sjednocené, použiju tento korektor od Fenty Beauty. Tento korektor má jemný broskvový odstín a ten je právě ideální na tmavý kruhy pod očima. Já se ho takhle roznesu na prst. A právě ta broskvová barvička zneutralizuje tu modrou. Jo, už teď to můžete vidět. Bum. A najednou jsem spala 8 hodin, jo? Když to tak není. Já jsem dneska měla nočku, stávala jsem k Péťovi. A pozor, to je novinka, Péťu jsme odtěhovali o patro níž k sekře do pokojíčku, abychom my s Petrem už taky měli nějaký soukromí. A hlavně je to pohodlnější pro moje natáčení, protože kdykoliv Péťa spal tady nahoře, tak já jsem natáčet nemohla. Teď je dole, já jsem tady sama, Petr je v práci, Verča ve škole a já teďko můžu v klidu natáčet. Už jsou to tak 2 hodiny, co Péťa spinka, takže mi zbývá tak hodina
A už i tak jako si musím máknout, abych to stihla, než se vzbudí. Ale už můžu konečně více natáčet. Teď si můžete všimnout, jak to oční okolí je tak přirozeně hezky sjednocený. Už to tak nepůsobí, že bych byla unavená. Naopak, jsem svěží, vyspaná. Teďko potřebuji trošičku zakrýt to červenání a sem tam pupínky, ale tak jako opravdu decentně. A proto použiju Liquid Camouflage od Catrice. Já si to tady trošičku mixnu. Mám tady odstín 015 Honey a 001 Fair Ivory, což je na mě moc tmavý i moc světlý. A já potřebuji si namixovat vlastně tenhle ten odstín, co mám teď. A myslím si, že snad se mi to podařilo trefit. Klíčem k no makeup makeup je projasňování. Jas, hlavně jas, žádný mat. Nechci tak úplně zakrývat všechno, co tady mám, to ne, protože pak by to nepůsobilo přirozeně, ale takový toto nejhorší chci trošičku zmírnit. Tomu vám můžou dopomoct jak prsty, tak i houbička či nějaký měkký štětec. Začíná to vypadat dobře, ta pleť působí pěkně, svěže, ale chce to jí dodat trošičku tady šťavnatosti, tvaru a možná i většího projasnění. Já teď použiju tekutý bronzer, který dám na tváři, ale tak jenom z lehonka. Nechci tam úplně jako nějak extra barvičku, chci tam spíš jenom takový umělej stín a k tomu mi dopomůže právě krémový bronzer. Určitě ne pudrový. Jde o to jenom lehce zdůraznit plícní kosti, ale tak jako fakt decentně. Opravdu jde o to, aby to nebylo úplně tolik poznat, že tam něco je. A je to no makeup makeup, čili ano, je to líčení, kde se můžou takovýhle věci použít, ale prostě efekt toho, že vlastně tam není nic. Píš nám takový jako vylepšený obličej. Jako další použiju tuhletu rozjasňující tyčinku od Berry M. Je to novinka, máte tady dva různý odstíny, do zlatova, do bílá. Ten zlatavý, ten vypadá nádherně, ten vypadá krásně na opálený pokožce, anebo třeba na očích. Naberu na prst. Ta nádhera. Chci tady dodat takový extra jas navíc. Trošku narty klidně. Zkusím použít i tu zlatou lehce. Ukaž se mi. Ta nádhera. Nanesu i na oči. O, můj bože. Možná ještě trošičku takhle. Ježiš, to je krásný. Já tohle to miluju. Ale ten jas úplně... Škoda, že to dá takovou práci. Hlavně u mě, protože mám to červenání, že jo? Pokud na nic takového netrpíte, pane bože, buďte za to vděční. Nanesu ještě trošičku do vnitřního koutku. Jo, to je bomba, to vypadá krásný. Kdybych mohla, natřu se tím celá. Pokud přece jenom budete chtít pudrovat, tak použijte takový pudr, který je opravdu jemný, nemá plný krytí, spíš tak lehce tónuje a má projasňující vlastně finish. Já tady použiju tento pudr od Bobbi Brown. Kolem očí, protože jak jsem říkala, tak jas zdůrazňuje vlastně jakoukoliv křivku. Jakýkoliv záhyb, tak jenom takhle kolem těch očí, abych trošičku zamaskovala nosoretní rýhy. Čelo, ale fakt jako z lehonka. Jo, z lehonko to takhle poplácám, tím si i to líčení vlastně zafixuju. A jdeme na to nejhorší, obočí. Jak jsem řekla, tak vy, co obočí máte, tak vy to máte absolutně nejjednodušší. Stačí řasenkou vyčesat, případně zvýraznit trošičku chloupky, já jsem tam nějaký chloupek dokreslit, ale pokud jste na tom stejně jako já, tak tohle nebude sranda. Jako první si obočí trošičku pročešu, abych vyčesila případný šupinky. Blbost mládí, bylo mi 16, vytrhala jsem si ho takhle a od té doby mi prostě neroste. Nebo já takhle, je tam. Ale jsou to krátký blond chloupky, takže to musím obarvit. Použiju tuto tušku od Benefit, kterým si vytvořím základ, ale opravdu hodně jemný. Tou tuškou jenom tak lehce dodám tvar a opticky i hustotu, ale fakt jemně. Určitě doporučuji použít o odstín až 2 světlejší barvu. Ne stejnou, jakou máte obočí, jakou jste normálně běžný se líčit.
Hned se dozvíte proč. Štětečkem to trošičku poupravím a zjemním případně a dotvaruju tam, kde je potřeba. Tenu trošičku umáznu, protože jsem to udělala moc široký, to jsem nechtěla. A teď je důležitý dokreslit chybějící chloupky. Na obočí použiju teď tuhletu moji oblíbenou fixku. To je naprosto úžasná, pokud si potřebujete dokreslovat chloupky, nebo si rádi malujete tenou linké, jemné hnědé linky. Naprosto boží. A já se tím teď pokusím domalovat ty chybějící chloupky a budu se velmi snažit, aby to fakt působilo, že to je moje obočí. Bude to hodně těžký, bude to náročný, ale jde o to, o ten první dojem. Ten první dojem, wow, obočí máš a pak jo, ty ho máš dokreslený, no ty ho máš pěkně dokreslený. Takže takovýhle dojem já chci vzbudit. Panebože, tady se napětí dá krájet. No? Možná? Já upřímně jsem čekala horší výsledek, ale tohle to docela jde na to, že obočí nemám a musela jsem vytvořit efekt toho, že obočí mám. Stejnou fixu použiju i na oči. S touhletou fixkou krásně vytvoříte fakt tenou koulinku, že si jí sotva někdo všimne. A s koseným štětečkem jenom trošičku zjemní. Samozřejmě vy už tady to dělat nemusíte, že byste si malovali linku, ale já ji tam chci. A tady se mi to slívá, což je naprosto pochopitelný, protože jsem to nějak nezafixovala ničím. Že tam hodím trošičku pudru, abych to zafixovala a i přesto mi to furt krásně tam prosvítá ten lesk. Použiju tuhletu řasenku od značky Gabriela Salve, což je z nové řady, z nové limitované kolekce Party Calling, což je vlastně ve spolupráci s Veronikou Biasiol, mohli jste to vidět vlastně v předchozím videu. A jak jsem v tom předchozím videu říkala, tak máte vlastně v tomhletom dvě řasenky v jednom. První jemný, velice jemný, přirozený efekt, druhá vrstva výrazné řasy. A já teďko využiju právě ten první efekt, ale vzhledem k tomu, že mám rovný, tvrdý řasy, který nevydrží nahoře, tak si je natočím a právě proto musím použít voděodolnou. Pokud chcete fakt zachovat extrémní přirozenost, tak doporučuji použít hnědou řasenku. Já hnědou nemám, tak jsem použila právě tuto. Tušky, narty, já od Berry M. Mill a mám jich několik. A tohle je moje první velice taková jemná. Je to v odstínu Sugar, kterou si vytvořím vlastně jemný, přirozený vzhled rtu. Důležitý je, aby linie nebyla příliš ostrá, ale aby byla spíš rozostřená, protože chceme zachovat přirozenost, že jo? Tenhle odstín naprosto perfektně splývá s barvou mírtu. Vidíte to? Vidíte to? Pane bože. Tohle je moje dokonalá tuška. To je neuvěřitelné. To je naprosto dokonalý odstín tohleto. Nečekala jsem, že najdu dokonalejší, protože jsem měla jeden oblíbený od NYX, ale tohleto... Tohleto je top... Já se v šoku, já ji teďko používám poprvé. To je bomba, že mi to zvětšilo rty, jo, posunula jsem tu hranici, ale neřekli byste to, že tam je, že jo. Na rty použiju trošičku rtinky, jenom tak jako lehce, decentně a nemusela bych, ale já chci, protože mám tady tu úchvatnou paletku rtěnek, koukněte se na to, jak to vypadá úžasně. Máte tam satínový a i matný textury a ty odstíny jsou naprosto božský, takže já upřímně nevím, do čeho dřív sáhnu a hlavně nevím, jestli chci do toho sáhnout, protože to je až příliš dokonalý na to, abych na to sáhla ty rty tam. To je bomba. Asi zvolím, zkusím tuhletu. Ta vypadá moc krásně. Moje barva. Tohle je moje barva. Výhoda těch paletek je ta, že si můžete vyškrábnout trošičku z každý rtěnky a smíchat si je dohromady a vytvořit si vlastně úplně nový odstín. Ten odstín vypadá naprosto božsky. Mě to ale nedá a naberu si malinkato a nanesu takhle na tváře. Prostě to využiju.
Nemohla jsem odolat. A tak jenom lehce, pro takový lehký zbarvení, jo? Takový decentní. Na závěr použiju tenhle ten Dewy Setting Spray, který vám dodá krásný rozesněný efekt. Navíc pomůže si make-upu lépe sednout a případně, kdybyste použili pudr, tak stáhne právě ten příliš matný finish. Tak co vy na to? No make-up make-up. Řekli byste, že mám na pleti fluid, korektor, konturovací bronzer, tvářenku, rtěnku možná, to spíš vypadá jako balzám, linky, řasenku a dodělaný obočí. Já věřím, že většina z vás, když se nalíčíte, tak vypadáte nějak takhle, že si dáte řasenku, takhle tedy v pořádku. Ale berme v potaz to, jaký já mám stav pleti, jak vypadám a co dělám pro to, abych vlastně to zakryla a jaký mám obočí. Jo, takže pro mě opravdu tohle to byla veliká výzva vytvořit takový líčení, který nebude vlastně poznat. A opravdu závidím každý holčině, která takhle vypadá běžně, že si jenom třeba nakryje moje obličej, dá si korektor pod oči, řasenku, obočí, lesk a vypadá nádherně svěže. To já bohužel nemám, já si dávám větší vrstvy. A tohle to je něco, na co vlastně nejsem ani zvyklá, ale strašně se mi to líbí. A asi se takhle budu líčit častěji, i když mi to zabere trošičku času, protože vypadá to božsky. Miluju to. Miluju to. Nevím, co se mi líbí víc, jestli ta projasněná pleť, nebo jestli ta jemná řasinka, ty rty, pane bože, ty rty, ta konturka, pane bože, běžte po ní, běžte po té konturce. Já se na vás budu těšit zase příště, díky za moc za trpělivost a já strašně moc děkuju mému synovi, mému téměř dvouletému synovi, který stále spinká, takže já jsem nyní poprvé mohla natočit video naprosto v klidu, nebo možná po druhý, ale to předtím, když byl miminečko malinkatý, tak to ještě šlo to spal jako hodně často, ale teďko je to raubíř a bála jsem se, že se mi vzbudí tak uprostřed líční a já to skončím, ale ne, miláček furt stále spinká a já jsem nadšená, takže jsem ráda, že tohle to nám dvěma funguje. Tak se mějte krásně, skládejte básně a já se na vás budu těšit zase příště. Čau!